Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás přivítat do dalšího dílu VCV Sideline. Mým dnešním hostem je wrestler ve společnosti VCV, bývalý hardcoreový šampion a skoro by se dalo říct i takovej největší blázen, co VCV má. Tomáš Riker, alias Riker. Já tě zdravím. Čau, čau, Mišo. Čau, čau. Jak se sem těšil, prosím tě? Hele, nebudu kecat. Jo, těšil jsem se. První zkušenost takhle, že ti někdo bude klást otázky? Jo. Okay. K se o to rovnou pustíme. Tak pojď. Pomíš mi vůbec, jak ses do VCV dostal? Od koho ses to de facto prvně dozvěděl? A jak tě tam dostal? Jo. Hele, to je úplně vtipný a prostě zároveň jakoby i náhoda, že jo. Jo, bylo nebylo, jednoho dne, jo, postoupil jsem do třeďáku na střední škole, jo, a najednou, jo, oznámení, že budeme mít jako novýho jako žáka, spolužáka, že jo, já si říkám, tyhle, to zase bude něco, ne, hele, dobrý, tak najednou přijde, ne, a je to Jindřich Kaláš, neboli Šakal, že jo, tam jsme se seznámili, že jo, jo, kecáme spolu, to bylo vtipný, že jo, přijdu k němu a říkám, čau, já jsem Tomáš, máš rád wrestling, ne? K němu přijdu, ne? Jo. A on úplně říká, nejenže ho mám rád, ten wrestling, já ho i dělám! Jo, prostě takhle ušel, ne? Říkám, ty jo, je hustý, jo. No, tak ukázal nějaký videa, fotky, že jo, hardcore, to se mi úplně mega líbilo, ne? Tak ty krásy, jakože bych si to chtěl prostě zkusit, ne? Že jo. A on, tak pojď, jako trénujeme, že jo, no, tak jsem si vyzkoušel pár tréninků, že jo. No, bolestivý začátky to byly. Ty už si chytlo, spíš, promiň, že ti do toho skáču, no. Ty jsi zažil éru odpruženýho ringu, nebo ještě to neodpruženýho? Odpruženýho už, no. A chtěl bys třeba zkusit neodpružený ring? Nebo kdybys přišel dřív, chtěl bys vyzkoušet i neodpružený ring? Jo. Jo. Ale asi bych si to zkusil jenom jednou a naposled s mýma zádama. Jasně. Promiň, že jsem ti takhle do toho skočil, pokračuju v tom, co jsi říkal. No v pořádku, tak kde jsme to skončili? No dobro, že hele, takže jsem přijel na trénink, tam jsem se vlastně poprvé seznámil ještě i s Musedem, s tím Patriotem, dříve jako Panterem, že jo, a s Aaronem. Jo, ty mi ukázali plus minus, jakoby, jak to tam chodí, ty základy, že jo. No a pak Dej Tomášovi suplex, mu sede, říká. A on úplně, no tak jo, no. Tak jsem taky odsouhlasil, že tak chtěl jsem si to prostě vyzkoušet, jo. Co jasně, kdo by nechtěl, jako. Kdo by nechtěl, no. Dobrý, tak si mě Muset vzal, že jo, normálně to. Tak prostě, no. A spadli jsme a málem mi zlomil vás, no. Takže to bylo takový moje první zranění, co se týče v wrestlingu. Tak. Skoro od instalace ze života. No, jako jo, vyražený dech, ještě mi tady křuplo, že jo, prostě fantazie, no. Jako. Takže trpíš na to vlastně doteď díky tomu, nebo? Tomu se asi ještě dostaneme, ale jakože to nebylo hlavně jakoby kvůli tomu ty moje bolesti, no, jako co to, jasný, co mám. Jasný, chápu. Ale probíráme takhle s lidma, co jsou tady, kdo je vůbec jejich wrestlingovým vzorem. A jestli ty sám máš někoho jako vzor, ke kterému ty jsi zhlížel třeba jako malý dítě, nebo teenager, nebo teď zhlížíš třeba? Takhle, já jsem se jako dostal k wrestlingu na střední škole, jo, a říkám si, takhle jako, díval jsem se na to asi dvakrát, třikrát, když jsem byl malý jako u kámoše, že jo, a pak najednou jsem na to narazil prostě na té střední škole a najednou, tady, ono to není špatný, jak tam hází s těma lidma, ne, víš co úplně, a jako ono mi to bylo jako jedno, prostě mě se to, jako kdo tam s kým hází, prostě, že tam spolu házejí, že jo. Každému se to líbilo, ani když věděl, ne, že to není to prostě, reálný, no. Prostě úplně tu decimaci, no. No, jako přímo vzor nemám, jo, ale nejvíc, jakoby, co se mi líbí, tak Brock Lesnar, jako. Prostě Brock Lesnar. Seš první, kdo ho zmiňuje tady vůbec. Jo. Uhum. A slyšel jsem něco, když jsme si takhle mezi sebou povídali, něco o Sami Callihanovi taky. Sami Callihan. Jo, na něj jsem úplně zapomněl. Na toho jsem taky zapomněl, taky dobrý blázen, ty jo.
Chápu. Já, že mi to utkvělo v paměti, jak jsi říkal, Samiho Callihana. Jseš jako de facto i první, kdo zmiňuje Brocka Lesnara. No. Zeptám se tě třeba, měl jsi ho rád dřív, jako toho mladýho, nabušenýho typka, nebo tu současnou verzi, co stvárňuje? Vždycky. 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 OK. Rád slyším, že vlastně na ní nezavřel jakoby Prostě se přijde, změnou, no. zdecimuje, odejde. Komu by se to jako nelíbilo. Právě. A další otázka tady Je. je vlastně, ke komu třeba zhlížíš ve VCV, kdo ti je tak nejpodobnější tady mindsetem, chováním a třeba stylem wrestlingu. No, tak to je docela záludná otázka, jako. Vzhlížet, vzhlížet, no. Může to být i víc lidí, jako, ale klidně, jako, jestli abys to neměl složitý, tak to může být víc lidí. Já ti rozumím, že jo. Hele, jako, dejme tomu vzhlížet jako lomeno brát si inspirace jako od Sebastiana asi. Takže to Sebastian, Sebastian asi, dobře. no. Jsem očekával já, No, že ale jinak Koldova. já se nikomu nepodobám, nikdo se nepodobá mně, prostě každý jsme tady unikátní a to se mi jako prostě na VCVčku jako líbí. Jak říkáš, no? Víš co, prostě jako Každý jsme to unikát. zase jako nemůžeš říct, jako že prostě podoba, nepodoba, jako maximálně kdybych tady měl jako dvojčet, což naštěstí jako nemám, ty, a to už byste tady nezvládli. No a někde v dálce budeš určitě mít nějaký vzdálený dvojče, o kterém ani nevíš, takže... No, dvojče přímo ne, ale jako asi o rok starší sestru, ale o tom bych se asi nezmiňoval, V protože ji pohodě, neznám, že jo, no. jasně. To je trošku To záludný. jsou rodinný Až záležitosti moc, a jako, takže no. to nebudeme do toho tahat za stolik. V pořádku, jeď dál. A řekneš mi vůbec, jaký to bylo být rozhodčím oproti tomu být oficiálním členem rostru? A de Jo. facto, jak jsi se vůbec stal rozhodčem? Já ten Jo, příběh jo, jo. vím, ale jestli Jo, ho jo, můžeš říct jo. lidem. To je taky mega vtipný, to prostě, když jsem ještě s klukama jezdil jako s Kalašem, s Musedem do Kostelce, že jo, než se to přesunulo, že jo, VCV. Jo, tak, no, pak, ty krása, jak vlastně začít, no, ono to bylo prostě i náhodou, že jo, no, prostě to pak jsme jeli na tu Chmelnici, že jo, jsme chvilku trénovali, že jo, Rokup Nová Chmelnice si pamatuješ si Pamatuju, ještě, jo, pamatuju. pamatuješ, co je Pár za... show tam bylo. Jo, hodně povedený show taky, že jo, no, atmosféra top, že jo. No dobrý, hele, vrátíme se k tomu, jak jsem se dostal k tomu být rozhodčí. Jo, najednou prostě jako v Messengeru, ne, od Museda zpráva, najednou, no teď to hledat nebudu, to bychom tady strávil jako prostě No fakt jasně, v pohodě. sedm dní a sedm nocí, než bych to našel, vole. Já prostě, čau, prosím tě, hele, potřebujeme pomoc, jako v wrestling kluci, že jo, a já říkám, jo, s čím, ale no, no potřebujeme rozhodčí, a úplně jsem jako si říkal, ty vole, jako nevím, no, to asi jako pro mě je, nebo není, prostě jako jsem nevěděl, jestli do toho chci jít, ne, že jo. Rozumím ti. Jo, a najednou, nevím, no, jsem mu volal já, nebo on volal mě, ale to už je fakt jako x let, jako, takže, Třeba 5 let dozadu, jo, to no, je přesně, jasný. 5,5 de facto. No, nejenom, že prostě volal na Janenu, Tomáši, Tomáši, říkám, Mišo, co je, já jdu spát, já jdu do praxe, já jdu na praxe, ne, prosím tě, potřebujeme rozhodčího, my jsme prdeli, no, kamo, a to jako neznáš jako nikoho jiného, že voláš jako mě, no právě, že neznám, že jo, nikoho jiného neznáme. A řekl, dobře, tak já to udělám, ale jako na jednu show, upozorňuji, na jednu show muset měl přetlumočit, že budu rozhodčí, vole, jenom na jednu show, ne. Jo, tak to jako vyznělo, že jo, prostě jako jednorázová výpomoc, že No jo. jasně. No, přijdu na trénink, že jo, nejo, a běhne Rudá, ne, víš co, úplně vylepaný, ne, ještě se mu to blízkalo, ne, a říká, čau, tak ty jsi ten nový rozhodčí. Říkám, cože? Říkám, cože? Jak? Počkej, teď jsme se domlouvali na jednu show, ne? Jako, že vám pomůžu. Jako rád jsem to jako nakonec udělal, že jo? Ale prostě, no, tady Mused mi říkal, že prostě jako má kamaráda, jako tebe, že jo? Že prostě budeš jako rozhodčí. Já říkám, hej, tak to je hajzlo. Protože já jsem chtěl jako zápas, že já jsem chtěl trénovat jako na wrestlera, No že jo? jasně, kdo by nechtěl, Což jako. přesně, což jako jsem trénoval tak jako tak, ale
Ale prostě jenom jsem dělal i toho rozhodčího, že jo. Takže takovej docela vtipný fuck up, no. By se dalo říct. Takový nečekaný, no. No, až moc nečekaný. Ne, ale jako zase na jednu stranu, jako, ale beze srandy, jako fakt se, beze srandy, jako měl, víš co, já jsem tomu říkal své VIP místo. Víš, jako, že jsem prostě mohl sledovat jako ty zápasy hned prostě z toho, jak tam jsem, že jo. Sám to znám, takže vím, jaký to je. Ne, asi to jo. Ne, jako, prostě jako byla to pecka, že jo, ale, prostě, ale zase na jednu stranu, sakra, já už bych chtěl do toho ringu, že jo. Víš co, ale tam tě kluci nepustí, vole, dokud nebudeš připravený, že jo. No, nastal rok 2017, 18, když jsem přišel já a převzal jsem tvoje žezlo. No, jsi rád, co? Ale mě to baví upřímně, Viď? jako. Je to, jak říkáš, máš to z první osoby prostě. Přesně tak, prostě jediný VIPčko, Který existuje ve který ty VCV. budeš mít jako na sledování zápasů a ještě v tom budeš, chápeš? No. Půjdeme k prvnímu tvýmu zápasu, Ne. který byl proti Patriotovi. Ne. Já vím, že se ti ten zápas možná nelíbí, ale co se v tobě odehrávalo před prvním zápasem a vlastně po té, co jsi vešel na stage a jak jsi to užíval? Ne, se k tomu nebudu vyjadřovat, byla katastrofa. Dobře, tak v rychlosti, no. Ale, jo, prostě úplně jsem byl natěšený, ne, jako už mě tam pustá, ne, jako, že jo. No, samozřejmě, že první jako wrestlingový zápas, že jo, prostě, hele, nebudu kecat, jako perfektní to nebylo, ani dobrý, jo, prostě byl jsem zbrklý hovado a podle No. toho to taky tak vypadalo, že jo. A prostě jako, no, dál bych už to nerozebíral, prostě jsem byl zbrklej, že jo, jak jsem byl natěšený z toho, že jo. Pak jsem si po zápase říkal, jo, to bylo dobrý, no, jenomže ono to pak nebylo dobrý, Já no. už si chtěl něco jako víc po tom zápase. Ale to vždycky po každém zápase, jako, si říkáš, jako, že sakra, proč jsem tam nedal tohle, proč jsem nehodil tenhle chvat, že jo. No, ale to už jsou jenom takový detaily, no. Jasně, chápu. A ne, každý má jako v oblibě svůj první zápas. Třeba Sebastian si třeba jednou za čas pustí svůj zápas s Popovem, ale jen tak jako pro prdel už. Jo. No, tak. Máme tady tvůj takový historický milník spojený s důležitou událostí u tebe. A to, že celá VCV ví, nebo i fanoušci, že tvůj první titul byl hardcoreový titul, který jsi získal na Mega Show 7. Jaký vlastně byly tvoje pocity s tím, že jsi to získal právě na tvoje narozky? Ty vole, brečel jsem jak malá děvka. No, jako ne přímo jak malá děvka, ale prostě jako moc mě to jako dojalo, že jo, prostě, že jo. Šílená noc to byla, no. Popíšeš mi ten zážitek jakoby z tvý strany, jak tobě Kolda přišel a řekl, tak utíkej si pro něj. Takhle. Jo, oni tam měli kluci ten zápas o ten hardcore, že jo, já úplně backstage jako na cigáru, jakože prostě, no, úplně prostě, jo, tak to je dobrá show, že jo, víš co, že jo, zatím to šlape jak má, ne, že jo, prostě jako, a už zároveň unavený, že jo, prostě chtěl jsem víc, prostě se jít vyspat, ne, Kdo ne? což se mi nikdy po show nevydaří. No, tak na mě naběh. Kolda říká, ale za minutu tam jdeš. Seber se, nebreč, ty vole, abych si proto. Ape. Ty vole. Tak, no prostě úplně mega moc ty emoce tam sršely, že jo, v té backstage, to je hlavně jako z mojí strany, že jo, fakt jsem měl úplně mega radost, jako prostě vyhrát jako pro zlato, že jo. A Ty kor do krása. hardkorový. No, A ty hlavně ta tvoje krása. oslava na styl a Seta Rollince. Já to No, koukala já. musel jsem si tam zatočit, no, jako co si Jasně. budem. Tak každý má ten druh oslavy jiný, no. Ne, tak. Ale máme tady otázku čistě jakoby na tvůj charakter. Myslíš si, Ježíš. že za tu dobu, co aktivně zápasíš, se tvá postava Riker hodně změnila nebo je furt stejná? Takhle. Změní se. Všechno se změní. Bo jakoby prostě ta postava se jako bude měnit, A vyvíjet. adaptovat. A jediný, co k tomu prostě řeknu, čekejte nečekaný. To je všechno. OK.
A takovouhle odpověď jsem de facto i čekal. Jo. No, mě by spíš zajímalo, jestli vidíš jakoby rozdíl od prvního zápasu de facto po tu poslední show, co byla na ZNK Open Air Festu. No, jako rozdíly tam jako stoprocentně jsou, že jo, no. Ale... Máme se těšit na něco ještě víc. Jo. OK. No já vím, že si rodinu nechtěl rozebírat, ale jak se No, cítíš, nechtěl, když no. sedíš v Sokole, kde byla tvoje rodina známá? De facto, hlavně tvoje babička. De facto tě tady lidi znají a co to pro tebe vlastně znamená? Jako znamená, no jako prostě jako je to pecka, no jako co víc jako k tomu jako mám prostě říct, že jo, no. Bereš to jako takovou čest, že tu můžeš jako de Jo, facto jsem rád, být takhle? jo, stoprocentně, jako jsem rád, jako že prostě, jako že moje babička tady byla v Sokole, že jo, trénovala ještě, i když byla důchodkyně, že jo, prostě úplně superová byla, že jo. No a jako prostě, jak jsem se vlastně dotáhl jako do Jinonic jako v wrestling, že jo, jsem si pak říkal, ty vole, hochu, Ty jsi to ty dokázal. jsi to dokázal, no. Myslíš, že by na tebe babička, kdyby byla mezi námi, byla na tebe pyšná? I děda. Bylo by, no. Souhlasím. Přeskočíme Jo. na veselější notu, abych ti nepůsobil jakoby traumata, že by ti No, třeba babička, děda jako... chybí a tak. Tak přeskočíme na veselější notu. A Jo. co si pamatuju, já, tak si vypadal, když jsem nastoupil, jinak, když jsem tě poznal. Co tě vedlo k tomu, na sobě zamákat, zapracovat, aby si byl s postavou tam, kde seš teď. Dobře, ale ještě mi řekni, jak jsem vypadal podle tebe jako jinak. Já nevím, já si tě pamatuju takového jako, nechci tě urazit, takového jakoby silnějšího, Hnusný tlustý prase. oplácenějšího kluka. Jo. Já nechci tě urazit, ale já to tak viděl prostě. No, prostě jsem byl pořádnej, vole, špekou, no, to řekni na ferovku, prostě Riker byl tlustý prase, no, a je to vyřešený, no. Já nechci urážet, to ke mně nesedí, ale v pořádku. Co tě vlastně vedlo k tomu, že jsi na sobě začal makat, zvedat těžký váhy a tak? No, tak začneme jednoduše, jako no. Já jsem cvičil jako ještě předtím, ještě jsem měl jako čas na to pořádně, že jo, jakoby na škole, že jo. Jo, prostě jako byl jsem hubenější, že jo. Tak to si mě to pamatuju, jako možná i ty si mě pamatuju, že jsem byl jako rozhodčí, že jsem byl vyžle. Jo, to jsem měl mimochodem 65 kilo, když jsem to dělal jako rozhodčí, jo, že jo. Si pamatuju, mám taková tyčka. No, pak prostě jako zranění, že jo, pak jsem stloustnul, že jo, pak jsem to doléčil, ale zase jako už nebyl kvůli práci jako moc jako extra čas jako cvičit, že jo, nepravidelná strava, vole, fast foody, že jo, no, jo a 103, jako z 65 na 130 jako kilo špeku, to trošku jako není příjemný, Věřím, no, to ne, jako není vůbec příjemný. se pak všechno blbě zvedat, jo. No takhle, prostě, tak jsem si řekl, jo, to jsem jako cvičil jako jednou za čas, prostě fakt jako jsem si urval jako jeden, dva dny, jako prostě, jako Pro fakt, sebe a na trénink. no a takhle. No pak jsem měl mít na, kde to bylo, Mega Show 5, ne, kecám, na Mega Šest. Show 6, když jsem měl mít s Vikingem zápas o hardcore, jo, tyve. Tak to jsem tam šel, to jsem tam měl jako ještě ty své staré věci, co jsem nosil, jak jsem začínal, že jo, jsem vystupoval jako by bez, Maskáče, no, ale jako by bez trika, ne, že mi Ezany řekl, budeš vystupovat bez trika, a říkám, ty vole, kamu já tlustý, ne, to nedám, vole, ne, říkám, a on, jo, to dáš, a opět, oka, dobrý, tak jsem šel bez trika, ne, pak jsem viděl, nemusel jsem vidět celý záznam, jako by z toho zápasu, mě stačil prostě fakt ten sestřih a říkám si, ne, to ne. Jseš pekoun, ty vole, začni se sebou něco do hajzlu dělat. Vidělo tě víc jak 120, 130 jako lidí. Jako jak jsi prostě tlustej, ty vole. Úplně se ti to tam line, ty vole, všude, víš co. Ne. A od té doby prostě jsem začal cvičit. OK, to
to je zajímavý takhle, jako jo, jak prostě, to nutí člověka prostě, to. Ne, jako nechtěl jsem prostě vypadat, jak jsem vypadal, že jo, prostě a chtěl jsem prostě vypadat jako líp, že jo, a prostě necvičím, víš co, já necvičím jako pro tebe, vole, pro tohodle, pro tamtu, vole, pro tady toho, že jo, ale prostě pro cvičím sebe. Jako pro sebe, pro svůj dobrý pocit, jako. A tak to má snad asi každý, jakoby ten, kdo cvičí, tak cvičí jako pro svoje vlastní dobro. Jak který, no, ale to je zase jako debata. Dlouhá story, no. To je debata jako na dlouho. Právě. No, takže se mi prostě pak jako začalo dařit prostě zase hubnout, že jo. No, tak to jsem cvičil jako každý druhý den, že jo. Intenzivní tréninky, že jo, plus ještě jsem makal v jedné práci, kde to bylo jak ve skleníku, že jo, takže to bylo po každé šichtě, ale prostě kilo a půl dolů a to si tam jedl, takže dobrý, zase jsem to hodil z těch 130, na těch, ne znova na těch 65, ale na 90 kilo, si říkám, dobře, já, že jo, jako za pár měsíců, ne. No, pak, no, prostě jako, hele, ta moje váha, to, je jako na, to bylo prostě jako na vlnách, jako o pár kilo nahoru, a pak zase dolů, že jo, prostě úplně, takhle, že jo. Taková husenková, nebyly horská dráha, de facto. Jo. A tak to je jako u každého de facto, když třeba začne, pak se to vyhoupne. No, přesně, jako... ale pak jsem zase dal znova 70 kilo, pak si říkám, ty vole, já se spotřebuji, nemůžu prostě už zápasit jako... jako prostě hubenej, takže jsem začal prostě proteiny, že jo, hlídat si stravu, prostě mega jsem se přežrával, že jo. Jsem to chtěl vytáhnout, tyjo, kdy to bylo na Time of Hate, ještě když byla korona. No, myslím, že jo. No. Jsem to chtěl vytáhnout jako na 90 kilo, ale to se mě, podařilo se mi to z těch, ze 74 na 8, ne, 87 mám ponětí, nebo 88? Ne, to 86, no. To je pěkný. Ale naštěstí to nebylo moc jako v těch špekách, takže juhu. No, pak to šlo zase dolů, že jo, tohle to, no prostě, nebo ne dolů, jako prostě zase jsem se zvětšoval, ne, říkám. To ne, tak jsem si za poslední prachy během korony udělal doma fitko, začal jsem zvedat rakety, si pak viděl, jak jsem chodil takhle na fouklej, že jo. Já. No a teď jsem tak akorát, no, teď mi to vyhovuje, teď mám takových 88 kilo, asi, možná míň, teď jsem se nevážil. No a to je jedno, jedeme dál, hele. Ale já jsem rád, že takhle jako se rozpovídali o tom cvičení, protože de facto je to taky jako důležitá část všeho. Je. Jak, ono, nevím, pro zdraví, tak pro to, co děláš, tak pro ostatní věci, že pak zvedneš toho víc než ostatní. A nebude ti dělat, tyjo, problém 20-kilový balík třeba. Klidně 40-kilový. To je jedno, ale dávám příklad, jako. No, ale jako ono, ještě než se posuneme, prostě jakoby od té doby, jak jsem začal cvičit a viděl jsem prostě ty, než jsem prostě jako cvičil jsem, protože jsem prostě musel jako že jsem chtěl, jo, no to vyzní jako blbě, egoist, prostě blbě jako, že musel, že jo, a to jsem si říkal sám sobě, ne, že mi to jako někdo říkal, jo. A říkal jsi prostě musíš. Musím, a pak jak jsem viděl prostě ty první změny, jak si říkám, tyhle, mě to už i baví, ne, že mě to prostě baví, jo, tak jdu do toho, no, a to. Okay. Dobraž, tak. Jsem rád, že jsi se právě rozpovídali o tomhle tématu a jak říkám, je to důležité jakoby z hlediska jako, že... Cvičit by měl každý. Přesně. Ale taková klasická otázka, ono je těch klasických otázek tady víc, ale... Znáš až moc, ne? No, to jsou takový lidovky tady už. Tvůj nejvtipnější zážitek z VCV, co jsi kdy zažil? Určitě jich je hodně. Jich až moc, ale nemůžu je zveřejňovat, nemůžu tak o nich mluvit. Jeden, kdyby se tam našel, co se může publikovat. No, co se může publikovat, no jako... Ne. Já si možná na jeden vzpomenu jako časem, no, ale hele, teď ne. Prostě jako na jeden nepublikovatelný, ano, těch mám jako bambilion, že jo, ale publikovatelný,
Na to, to musí Jasně, dát ale ještě čas, v jako ochu. pohodě. Máme tady předposlední otázku, takže jestli Ježiš. máš čas, nebo jestli zašrtíš hele rychle v hlavě na nějaký vtipný zážitek, tak v pohodě. Ale zatím máme dvě poslední otázky, a to jaký Jo, se... promiň, už vím. Jo, povídej. Hele, no, to jste určitě slyšeli, ne? Jak tady byl prostě Sebastian a říkal tam něco s Muserem, jakože hele Sebo, máš hezký zadech, nebo něco takového. Seba, myslím, že tady říkal Říkal to Hlavsakilo Hlavsakilo. a dětská pojistka na jeho pušce s No, no, no. pyrotechnikou. Ale to je jedno. Tak každopádně, když jsem začal prostě cvičit, jo, začal jsem prostě hubnout, jako prostě zpevňovat to tělo, ne? A najednou mě přijde ze zadu Muset. Jo. A říká, hele Tomáchy, nechci nic říkat, jo? Ale tebe to fakt sluší. A hej, tak to jsem se fakt lek, jako. Zasmál jsem se, ale lek jsem se, jako. Ne každý chlap to neslyší jako od chlapa, takže... No a ještě, když na tebe přijde, když jako přijde ze zadu a ještě jakoby tím jemným hláskem ti to řekne, ty vole. Ne, že by byl prostě Muset takové, makové, prostě jenom to vyznělo prostě až moc, jako až moc divně, no. Pofiderně, no. Okay. Ale tak máme tady tu předposlední otázku, a to jaký zápas ve WCW, co si mohl vidět, považuješ za nejlepší? Může to být i dvouhoj, může to být, já nevím, Koldy, Sebastiana, kohokoliv z WCW. Ať už z pohledu jako wrestlera, tak už jako rozhodčího. Nejlepší jako nejlepší, jo. Co je tvůj best of WCW? Ale tak... Best of the best. Asi Sebastian versus Ezeny. Mega show 6, myslím. Jo. Pak jsem ještě na Mega show 5 se líbil. Jo, tam se mi jako líbila celá show, že jo, prostě, ale jako se mi tam hlavně líbil ten main event, že jo, Ezeny, Demon. A to ono. No, prostě jako na fair of... Jo, skoro všechny se mi jako líbily ty jako zápasy, to prostě jako nemůžu jako vyjmenovat přímo jako jeden, dva nejlepší. Je mi to jasný, jo. To ne, jako bych. A kdybych teď měl jít do té hloubky toho egoismu, tak tvůj nejoblíbenější zápas z tvého pohledu, jako tvůj vlastní zápas, který jsi měl, tak tvůj nejoblíbenější. Egoismus, jo. No, ne jako, kdyby jsi měl vychloubit nějaký zápas svůj. No, já jsem to pochopil, ale spíš jako egoismus, jo. Tak jasně, v pohodě, sorry. Ty vole, Mišo. Dobrý. Ale určitě, ale ne, nejvíc, jako, co se mi líbil, to bylo s Vikingem na těch, na zahrádkách Žižkov. My jsme se střískali do krve. A musím říct, že pěkně. No. Mimochodem ještě před zápasem Mišák. Tady se snažil o hardkorový titul, to jsem byl ještě v tu dobu hardkorový šampion. A prostě frajer, ne? Sundal si tam triko? Triko rozhodčí, ale pokud jsem měl WCW triko obyčej. On se prostě rychle to převlíkne, nebo něco prostě to. A nejenom, že nejenom, zařvalák holka úplně a kopnu mě do koulí, nebo. A opět, jau ty vole! To bolelo, no fakt to bolelo, fakt se strefil, vole. Tak aspoň, že to splnil účel. No, já jsem se pak taky trefil, viď. A? No. A krásně, pěkná fotka z toho je. Nejvíc, no. Ne, prostě jako líbilo se mi to, tam jsem se prostě jako mohl vyřádit jako prostě co nejvíc, jako za tu dobu, kdy jsem jako prostě dělal ty hardcory, no. Já třeba, když to vezmu ze svého pohledu, tak mně se líbí tvůj zápas s Kodou, ten No Holds Barred, co taky, jste měli. Taky. Ten byl za mě špica. Jo, to já mám prostě jakoby, já s Koldou, já s Vikingem, prostě nějak takhle, tyhle dva. Létá to furt na to. Okay. Ale poslední otázka, co tady Ježiši, na tebe mám. Prostě. Zamyslel jsi někdy nad tím, čeho chceš ve WCW do budoucna dosáhnout? Když už jsi měl hardcore titul, pomýšlíš třeba i nad WCW titulem? Ale jako... Jako samozřejmě každý ti tady řekne, nebo řekl, jo,
že jo, že by prostě chtěli titul, že jo, prostě, jo, chci titul, vole, já chci titul, že jo, jako, ale neříkám, jako nebylo by to jako špatný, že jo, ale prostě, jo, hele, prostě nebylo by to špatný, bylo by to prostě jako super mít jako titul, ale jako nepotřebuju ho, že jo. Nepokládáš to. Jako neženu se za ním, jako no. Prostě. Nepokládáš to jako takový důležitý prostě. Děláš ale to prostě, pro mě, že tě to baví. Prostě pro mě, je důležitý, jako když jako zápasím, že jo, prostě užívám si ty zápasy, že jo, ať jsou titulový, netitulový, jo, bez pravidel, ty mě baví nejvíc, že jo. Koho ne? Jo. Hele, třeba jako jednou titul, ano, ale prostě jako nepotřebu, ale jako neženu se za ním přímo, že jo, teďka, že jo. Prostě si počkáš, až přijde šance a... Tak, tak, jo. Prostě nespěchám. Okay. Ale tohle je ode mě asi všechno, co jsem se chtěl dozvědět. Mm-hmm. Mě bylo ctí, že jsi udělal čas, i když teď máme trénink, no. Tak mě bylo ctí, že jsem si s tebou mohl taky, pokecat. Taky. Dámy a pánové, tohle byl Tomáš Riker v Restar ve společnosti VC, bývalý rozhodčí VCV a bývalý hardkorový šampion. Alias Riker. Mm-hmm. A my se s vámi loučíme a u dalšího dílu VC Sideline zase příště. Tak zatím, čau. Tschüss.